Dám si znova ságu o dcerách za Mudrýho, protože minulé to byla katastrofa, ještě mi došlo místo na kartě, tak a to mi tam právě kvůli tomu jsem přišel o kus záznamu, tak snad teď to bude lepší. První událost se nevyhodnocuje, nezapomínat na to. Vzal jsem si druhou dceru, kterou můžu mít a myslel jsem, že budu mít nějaký lepší efekt, ale tady zase efekt, který má smysl jenom při hře více hráčů, takže zase k ničemu. Zvíře jsem si nechal to, co nežere, protože druhý taky nežere a dává sáně. Aha, tak to chci tohle. Soba si nechám. No a jinak co? Jinak nic. Takže já jdu na první událost. Ježíš, ale jo, kometa. Moje nenáviděná věc. Ale na začátku by to nemělo být takový problém snad. Takže 9 nepřidělených nemám, mám jich 7. 2 musím zabít, takže 2 stařešiny, samozřejmě to schytá 5, to víme. 1, 2, zajímavý. A za každýho stařešinu musím zaplatit energii, takže 4. Což nevím, jestli chci. Asi někoho odpravím. Já odpravím tady mořeplavce, takže už jenom 3 a 3 energie zaplatím. Není to blbost zase. Bych se tady nezasek. Nemám odpravit ještě někoho. Já odpravím ještě tady toho náčelníka. Tak. Halejová kometa jde pryč. A já můžu začít tady řešit věci, takže za prvý. Vyrobím matronu na 5C, stopařku. Tak, jelikož já nemůžu lovit v nedomácí řadě, tak si nemusím ani losovat řadu. Takže já lovím v domácí. A jelikož mám stopařku matronu, takže si nemusím házet ani na to, kde si vyberu, protože si vyberu, v jakým biomu chci podle mojí volby. Takže co pak tady máme? Co nám dává energii? Tohle, čepcol. Potom kosatka dravá, tak chce 3 úspěchy, ale 5 dětí a 3 energie. A tuleň, ten nezraňuje 2 děti a 1 energii a tady to je co, krádej zvířat, ale to mi potom může něco vyrábět. To mi bude žrát energii, sakra. No já můžu vlastně lovit i tamhle nahoře, tam můžu převíst 4, na vlastně kolik chci, mám sáně. Takže já můžu lovit úplně kdekoliv. Já chci hodně energie a hodně dětí. To by mohl být tady ten narval jednozubý, 3 děti, 2 energie a 1 mrožovina. To vypadá dobře. A tamhle ten pes, ten by mi potom pomáhal v lovu. Což má voštěp, to jsou ty dvě věci, to mi moc nepomůže. Kdybych tohleto získal, tak každý den mi to dá 2 děti, ale musím každý den platit energii. To zatím není dobrý. Kosatku tohle v životě nemůžu mít, to bych musel hodit 4 stejné hodnoty. Pak by mi to dávalo 3 jako úspěch, když lovím ve vodě. Jsou tady 2, tamhle, ten narval. No, já půjdu sem na toho narvala. Se vším, co mám. A potřebuju 2 úspěchy. Co pak tady máme ještě, co mi tady zbylo? Můžu vykládat věci z ruky. A když bojuju na vodě, což je teď, tak můžu přehodit 3, 4. Dobře. Takže 4 kostky. Mám tady 3 úspěchy. 1, 2, 3. Zabíjí mě 3. Žádnou 3 jsem nehodil, takže dobrý. Ani nemusím nic přehazovat. Takže jdu zpátky.
dcera se rozmnožila, pak jsem dostal 3 děti, 2 energie a 1 mrožovinu. Tak, paráda. Tak potom vyřešíme zvířata. Zvíře mi dává 1 lovce, 1 dítě. Můžu jít na další událost. Tak si hodíme, aby ta 5 konečně spadla. Nespadlo. Spadla 6, která už tam není, takže dobrý. Začíná se ochlazovat, to se mi nelíbí, to mi tady bere věci. A pak se hůř slověj. Takže tohle se ochladilo. Za každýho stařešinu musím zaplatit, takže 2 energie. Nemám rád tohleto. A na severu se něco děje. Přichází pižmoň severní. A odchází, co má nejnižší číslo, tohle 3. Fuj. Skimácký pes jde pryč. Málem mi to sebralo toho narvala, toho tam chci ještě lovit. Tak to si budu muset pospíšit, protože ten za chvíli půjde asi taky pryč. A co to tam dávám? To je událost. Pižmoně jsem mám dát. No. To je teda hotová událost. A já jdu přidělovat. Asi tady, já jich mám dost, ale mám málo energie. Málo energie. No, to znamená, ale já stejně přidělím mořeplavce. Chci udělat záludnou věc. A potom už půjdu lovit. A já chci poslat tady do Marklandu nějaký lidi, dokud jich mám dost, dokud mi tady neumřou. To můžu udělat, na to nemůžu mít sáně, na to potřebuji právě mořeplavce. A teďka já tam můžu přesunout maximálně 4, takže vemu 4 a přesunu. Chci 4, nechci 3 třeba. A chci jenom 3. Přesunu tam, přeplavou tam 3. Tady budou blbnout. A ne, zase budu zapomínat, že se za ně má házet, když se loví. To je jedna věc, takže to je mořeplavec. To už jsem použil, teď už ho použít nemůžu. Ani nechci. A ještě tohle někam půjde. Takže já musím si hodit, kde budu lovit. 3. To je domácí řada. To je ta spodní. A můžu lovit teda, kde chci. Počkat, já jsem minule. Zase nevím, jestli jsem to udělal dobře minule. Předchozí kolo, když jsem lovil tady. A nevím, jestli jsem tam jel sáněma. No, uvidíme. Snad ne. Protože já nemůžu lovit vlastně všude. Když mám určenou teďka tuhle řadu. Tak i když bych teoreticky mohl tam přejet sáněma, tak já nemůžu, když mám určenou jenom tuhle spodní. Takže co já tady budu dělat? Já potřebuji hodně energie, to je na kosatku 3 úspěchy, toho se bojím. Ještě bych mohl přehodit, a já bych mohl tady přehodit 3, 4, já to asi zkusím. Takže já tam se všema jdu tady na kosatku. To je asi blbost. Kdybych šel tady na Čepcola, bych dostal 1 energie, 2 děti. Tady by to bylo těžký. Jenom na jedničky. Tady to nic nedává své věci. Mořeplavce by mi to nezničilo, ten mě tam teďka už moc nezajímá. Co dává tohle ta věc? Ztráty mi to redukuje, to je naprd, to nechci. Tak já chci jenom tady ty. A kdybych si vzal tohle, tak můžu na vodě lovit líp. Že to je voda jenom tady, tady a tady.
A tak já rusem, já to zkusím. A když se mi to nepovede, aspoň tu energii, ale energii budu získávat tady. Tady bude snad úspěch. Tak já to zkusím teďka. Uvidíme, co se stane takhle. Takže jeden úspěch tady mám. Za alfu. A čtyři lovci tady budou něco vymýšlet. A vymysleli tři úspěchy, takže celkem čtyři úspěchy, to je dobrý. Takže to ulovili a potřeboval bych čtyři stejný, abych si to mohl vzít, což tam není. To bych se taky divil. Takže nová dcera přijde. Pět lovců, to bude moje smrt. To mi zařídí decimaci. A tři energie, to abych se mohl pořádně rozšoupnout. Tak potom domácí zvíře se... Ne, tady se ještě hází. Chtěl jsem na to zapomenout. Ale přistihl jsem se. Tady potřebuji jeden úspěch, ten mám. Zabíjí mě trojky, šestky, to jsem nehodil, takže se mi tam narodil jeden člověk. A dostal jsem čtyři energie. Tak, teďka už jsem energetický král. Tak můžu jít na ty zvířata, tady se mi narodí jeden lovec. A další událost. Tabulový led malé doby ledové. Takže nesmím mluvit ve vodě. A jde tady decimace, tato ta první, ano, no, tam nemám náčelníka, takže se to provede. To jsem přesně čekal. Takže co tady máme? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nějaká divná kostička poloviční. 10, 11, 12, 13, 14. 14 lidí, takže 7 jich musím zabít. 7 jich musím zničit. A jednoho stařešinu. Dáme 4, teďka nevím. 5, 6 a jedno stařešinu mořeplavce. Teďka teda, no. A polovinu matron musím změnit na stařešiny, takže jedinou, co tam mám. Teďka nevím, jestli tohle i během té decimace, jestli se za to dá platit energiema. To bych se tady zbytečně takhle nemasakroval. Se musím podívat. Decimace. Symbol decimace znamená, že společenství postižených hráčů jsou zdecimována. Odstraníte polovinu svých nepřidělených kmenových příslušníků. A právě jedno stařešinu. No jo, tak to nejde zaplatit. No takže potom zase začíná zima, ochlazování. Medvěd a tato, ten přístřešek jde na chladnou stranu. A já nemůžu lovit teda ve vodě. To se mi určitě líbit nebude. A já můžu přidělovat lovce. Nejdřív si tady vyřeším matrony a tak. A potom si teprve když tak určím, co a jak, kde budu lovit. Takže rozhodně stopaře chci zase zpátky předělat na matrónu. Potom chci vyslat válečníka, aby se tam připravil. Potom můžu tady si dát obranu náčelníkem proti té decimaci. Potom bych mohl toho mořeplavce třeba. No, ať si potřebovat nebudu, tak radši šamana. Nevím, jestli úplně dobrý to tam takhle zacpávat, ale mám tady dost energie, tak můžu. No, takže já si musím hodit kostkou, v jaký řadě budu lovit. 6, takže v té blbý, v té horní. A to jenom díky tomu, že mám sáně. A v jakém biomu to si můžu vybrat?
A já budu moc lovit stejně jenom v jednom, protože mám jedny sáně, takže sice tam můžu odvíct nekonečno lidí, ale jenom do jednoho. Tak co tady máme? Tady to je moc na jedničky jenom, tady máme jedničky, dvojky. Tady to dává narval. Ten dává nejvíc věcí, tam jdu. Tam jdu se vším. Stačí dva úspěchy. No. Já tam nejdu, teď nemůžu, to je ve vodě. To je na moři, tam nemůžu lovit. Ach jo. Tak já musím jinam, kde mi něco dá. Tuleň kroužkovaný mi dá jednu energii. Energii nepotřebuju. Co já potřebuju vůbec? Potřebuju něco? Já asi nic nepotřebuju, ne? Energii mám. Potřebuji udělat úspěšný... Já můžu asi jenom do jednoho. Je, to je komplikovaný. Jsem se chtěl teďka rozdělit. Takže do jednoho a tam potřebuji, abych měl úspěch, abych měl další dceru. Tak to asi... Tamhle na tu chladnou část nepůjdu. Tam je to moc nebezpečný. Moc jsem... No, mohl bych hodit dvě jedničky, ale nemusel. Ne, nejdu tam. Počkat. To je asi na vodu, tohle mi pomáhá. Tady mi pomáhá něco v rybolovu. Trojky můžu přehodit, rybolov. To je tady nějaká vábnička taky na rybolov. Pak bych dobře rybolovil. To mi není k ničemu. Nebo je mi to k ničemu teda. Tak buď půjdu tady na ty nebezpečný, což ani nepotřebuju tam chodit. Kdybych tohle zvíře chtěl domestikovat, tak to musím každý kolo platit dvě energie, na to bych možná i měl. Ne. Já půjdu někam, kde je jistota. Tady tu vábničku třeba. Sice nedostanu nic pořádně za to. Tak tam nemusím chodit s těhle armádou, že jo? Tam stačí alfa. Takže za alfu mám úspěch, potřebuje to jeden úspěch, takže dobrý. Takže dcera a dostanu jenom to, že si to vemu do ruky. Naštěstí mám ruku, takže nastrám sem. Jinak je to vábnička na tuleně a oštěp kakivak. Při rybolovu trojka bude jako úspěch. Tak místo toho se tam objeví něco, co k něčemu snad bude. Ne, zase nějaký zpevněný luk. Ten mi dá zase trojku na jedničku. Při lovu oštěpem. A nebo tady ta, můžu přehodit trojku, když budu lovit tady. Nebo lovit. No je to taky lov, no asi. Tuhle tu salaš, která jde zvířat. Takže to je asi tak všechno. Tady potřebuji hodit čtyřma lovcema. Jeden úspěch a zabijí mě 3-6. Nic, dobrý. Takže jeden člověk se narodil. A 4 energie. Jo, jo. To dobře vydělává. Tak potom jdeme na zvířata. Tak tady sop mi vytvoří jedno dítě. A potom můžu vykládat karty akce stařešinů. To může dělat řemeslník, toho mám a chce, abych zaplatil jedno železo. Takže zaplatím železo a vyložím si tu vábničku. A teďka můžu líp chodit na rybolov. Tohle zrovna nechci, tohle možná chci. Tady. No to je všechno. Abych spíš chtěl sem. Tak... akce stařešinu, zvíře nemám, který bych vyložil, domestikoval, takže jdu na další událost. Výbuch sopky Lucky. Jasně, teď jsem si vyložil věc a hned se mi poškodí. Poškození dovezených železných výrobků. Každý hráč musí zahodit kartu nebo železo, mám takový dojem. Nebo zahodit kartu dovezenou. Jo, to není, na to se to nevztahuje. A za to dostane železo, že to zrezne. Jenže tohle není dovezená věc, to je ulovená věc, takže na tu to neplatí. Tak ji nemůžu zahodit, zničit ji, jako třeba to zvíře můžu zničit, zabít za energii. Tak dovezený věci můžu právě zničit,
a dostal za to železo, ale tohle zničit ani nejde. A potom se dvakrát ochlazuje. To začne být zlý. Já budu muset jít lovit na tu chladnou stranu, to se mi teda vůbec nechce. A samozřejmě zase jdu platit tady Majland za stařešiny, kterých mám 5. 1, 2, 3, 4, 5. Naštěstí mám dost energie, doufám, že zase jsem neměl někoho radši skrouhnout. Asi ne. No, tak to je všechno. No a teďka jdu přidělovat, ale než si tamhle budu házet nějakýma nesmyslama, tak já zaplatím energii a vytvořím matrónu tady z válečníka, náčelníka. Což znamená, že teďka už si nemusím házet na to, v jaký řadě budu lovit, ale vyberu si to úplně sám a vyberu si i biom úplně sám. Do jednoho můžu zajet sáněma. Takže teď jsem právě v situaci, kdy vlastně nepotřebuju nic. Mně by stačilo, kdybych takhle žil dál, vytvořil třetí matronu a dožil se konce. A pak bych vyhrál. Takže já si můžu jít zase na tohodle. Nějakou tu mrožovinu mám. Mám tady pomoc rybolovů. Takže já půjdu třeba na toho narvala, který je tady chudák s trojkou číslem, takže jako první půjde pryč. Nepůjde, pižmon je tam ještě horší. Potřebuji dva úspěchy. Teď mi zbyly ještě dva lidi. Tam jsem dojel sáněma, takže tyhle dva musím dát někam sem dolů. Tak kam bych si dal? Tady je to na jedničku, to je blbý, takže tady tohle, ty mapy, ty by mi pomohly, že by mi to nesmetlo toho mořeplavce, když tak. Což asi stejně potřebovat nebudu, ale tak můžu to zkusit. Tak dceru dám tamhle nahoru, tam je větší šance na úspěch. Takže nahoře házím 4. A je to teda lov na moři, můžu přehodit 3, 4. Jo. Takže mám tady, a ještě je ten jeden úspěch, jsem tam nedal za toho lovce. Tady 3 úspěchy, co mě zabíjí 3, ta tam není. Dobrý, takže tohle bylo v pohodě. Přišla nová dcera. Tak, 3 děti. 2 energie. 1 mrožovina. A tady to je rybolov, takže tady 1, 2, 3 jsou úspěchy. Potřebuji jeden úspěch. 1, 2 nebo 3. Dobrý. Úspěch. Takže tohle to si beru do ruky. Já nemám železo, abych to vyložil. Tak to budu muset jít na železo někam. A místo toho tam přijde kovadlina. To mi dá, když mám tady kladivo, tak 4 je úspěch. A kladivo je třeba tato akce. A zatím asi žádná jiná. Tak a tady musím ještě hodit 5 lovcema. Úspěch, vraždí mě 3-6. Takže 3 umřou a 1 se narodí. Takže 2 umřou. A 4 energie dostanu. To je nějaký štědrý na ty 4 energie tady. To jakmile tam člověk vleze, tak už má vystaráno. Celkem bych řekl. Tak, takže já můžu jít dál. Domácí zvířata, tam mi tady produkuje ten sop, to jedno dítě. Potom bych mohl vyložit tu kartu, jenže já nemám, kdo to vykládá, šaman.
Ne, ten dělá domestikaci, řemeslník, no, potřebuji železo. A tady to nemůžu dělat jako železem nebo mrožovinou, jako jsem mohl u toho někoho jiného. U zelených, myslím. Takže další kolo. A nějaká věc přijíždí. Rozšíření planktonu. A to je ta hodná karta. Všechny úspěšné lovy v jižních biomech plus dítě a energie. Tak já si to tady nechám. A moment, kdybych si zaplatil dvě mrožoviny, tak bych dostal severanskou nevolnici. Vikingští otroci byli po příjezdu do Grónska často propouštěni. Osvobození simuluje výměna za tři disky energie. Aha, dostanu tři energie, tak to nechci, za to nebudu dávat dvě mrožoviny. To ne, takže to si tady nechám, kdybych tady na jihu něco řešil. Takže já můžu tady něco vymýšlet. Já rozhodně, co vymyslím, takže dám jednoho tohodle mamlase na mořeplavce, aby se mi nepočítal tady do toho celkového počtu, abych bylo míň. Což mi stejně nepomůže, ale nevadí. A potom bych potřeboval jít. Neměl bych si udělat matronu. Ona pak bude decimace a budu polovinu z nich jich muset zase zničit. Asi si to nechám na poslední chvíli. No. Takže já bych potřeboval lovit v jižním a někde, kde je železo. A ono tady nikde železo není. To je. No ale já ani ty děti, ani ty energie teďka nepotřebuju. Takže já klidně můžu lovit někde tady nahoře. A železo jenom tady, jo. Ale já mám hodně moc lidí. To je nebezpečný. Já tam snad i půjdu. Tam je to teda na dva úspěchy, no. To je blbý. Ale mohlo by mi to dát železo. Já tam teda mořeplavce mám, takže tam přeplavu. A šoupnu tam čtyři. Jo, šoupnu tam čtyři. Tím si tady oslabím tuhle tu šanci na decimaci. A hlavně tady potřebuji dva úspěchy, takže abych tam byl víc hned na začátku. No a co dál? Já bych měl jít někam. Já půjdu třeba. Já jsem doma tady dole. A že bych to stejně někde využil. Co kdybych si vzal tu kovadlinu? To bych lepší hody tady měl. Zase, když tady budu moc se množit, tak ono se to potom otočí a bude to zlý. A asi to bude dál méně věcí, to asi taky nechci. Tyhle brejle vůbec nechci, tady nějaký zvíře bych si mohl najít, nějaký který, abych dokonce mohl i který žere. Já to udělám takhle, já půjdu třeba sem teda, nebo ne, když já chci něco do ruky si brát. Tady jeden úspěch to chce jenom, jo. Cože? Tak dobře, já sem pošlu tohohle. S dcerou. To je za jedna. Takže to je automatický úspěch. I když je to na chladné straně. Zároveň dostanu ještě tohleto. A ještě mám tady spoustu lovců, který taky někam vyšlu. Kdybych chtěl jít nahoru. Ještě jednou bych tam mohl, tady mám ty sáně, takže tam bych mohl jet. Tam je nějaký luk, že bych šel na ten luk, já půjdu asi na luk. Dva úspěchy, to bych mohl dát takhle. Že bych to ještě rozdělil, ne, nechám to takhle. To zase bych chtít železo, ale. No jo, to je blbý. To kdybych si vzal do ruky, tak já mám limit jenom jedna. Ne. Tak já to udělám následovně. Zaplatím energii. A tohle jednoho vyrobím ještě druhýho tady. Může jich být víc, jo. Takže už mám limit dvě karty v ruce. Tak takhle bych to asi zkusil. Tak začnu tady tímto automatický úspěch, takže dostávám dceru. Beru si to.
Do prčic. Teď už mám v ruce dvě. A sakra, jak to tamhle, ty jsem tam poslal zbytečně. A nebo bych to potom mohl taky zahodit. Zatím dobrý. Takhle. Tuleň obecný, ale jelikož jsem tady lovil všechny lovy. I tady, jo. Všechny úspěšné lovy v jižních biomech. Zajímavý. Bere se tohle jako biom? Abych řekl, že ne, to je nový svět. Takže dostanu ještě lovce a energii. Protože tady to nedává smysl. Tady, když mám úspěch, tak to dítě nejde ke mně, ale sem. A tady je normální dítě. Tady to asi není normální biom, bych řekl. Takže tohle už nepotřebuju. To už nebudu muset číst. A teďka všechno ostatní. Takže tamhle nahoře těma čtyřma si hodím zbytečně. Protože i kdybych měl úspěch, tak tady budu muset něco teďka řešit. Takže dva úspěchy, já sakra. Takže já jsem to ulovil, no. Takže já si to můžu vzít, ale teďka mám tři karty v ruce. A jednu musím zahodit. Kdybych zahodil tohleto s těma zvířatama, dostal bych aspoň dvě energie, takže jednu. Každý kolo musím zaplatit energii a dostanu dva lovce. To je sice super. A tak já to asi... Já to zvíře asi zahodím. Tak zahazuju to zvíře, no. To sice škoda, nebo krádej zvířat, nebo co to je, nějaký chlívek. Dostanu nějakou energii, protože víc už jí není. Objeví se tady raroch, který dávám rožovinu a já potřebuju železo. Tak jdu na železo. Tady jsou úspěchy potřeba dva. A nehodil jsem ani jeden. Ale kladivo nemám vyložený ještě. A trojka, šestka zabíjí, takže jeden mi umřel. Potom tady potřebuji jenom tři. Tři dvojky, super. Takže stačil jeden úspěch, mám tři. A čtyři energie, mám maximum. No, potom ty domácí zvířata, se mi narodí jedno dítě, zásoba. Ne zásoba, ale zasoba. Potom bych mohl tady to vyložit. Jenže bohužel nemůžu, to jediný zvíře jsem zahodil. By šlo. A tohle to všechno potřebuje železo. Tak to mám smůlu. Můžu jít teda dál. Epidemie. Pokud mám více jak 8, 4, 5, 6, 7, ne, zase mám více jak 8, sakra. Tak musím zabíjet. Takže decimace. Kolikže to mám? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 5 jich musím zabít. 2, 3, čtyři, pět, asi. Potom jednoho stařešinu. A musí to být matrona, pokud to jde, sakra. Takže tuhle, místo něj tam bude stařešiňák, místo ní. Aspoň myslím, nebo ne? Asi ne. A zbytek matron musím změnit na stařešiny, tak. Takže se mi to tady zase trošku vyčistilo. Potom si hodím dvěma kostkama, zabiju si tu pětku. 2, 4. Šamán a čtyřka. O, dobře, ta tam už nebyla. Takže já nemůžu vyrábět zvířata, domestikovat. A na jihu se objevuje nová bahenní ruda. 5, 4, 4 je nejmenší.
Takže 4 jde pryč. Bájení ruda jde sem. A tohle je všechno. A můžu si koupit tuhle dovezenou sekeru, která mi pomůže v kladivech. To můžu přehazovat Česku, to nechci. A nebo mi může pomoct ve zvířatech. Ten medailon, ten tady vůbec není nikde ani. Tak to nechci. Takže zahazuju. No. A já zase potřebuju vyrobit matrónu tady z toho stopaře, abych si volil biomy sám. Ještě bych potřeboval toho válečníka. Ale to už bych tady měl jenom jednoho nalovení, to je na prd. Tak to ne, nechám to takhle. Teďka si teda musím hodit na to, kde budu lovit, v jaký řadě. 5, takže ne v domácí, takže nahoře. Ale můžu si vybrat, kde chci. Díky týhle pátý matroně. A co já potřebuju? Já potřebuju lovce. Nejvíc lovců dává narval. Ten je asi nejlepší, takže já jdu na narvala. No to je všechno. Takže tady jsou dva lovci jenom, sakra. Jeden teda úspěch, už předem, za alfu. A nic, já tady mám přehoz trojky, čtyřky na moři. Tak čtyřku můžu přehodit, ještě mám šanci hodit úspěch. O, já ho hodil. Tak dobrý, nakonec to vyšlo. Takže se úspěšně vracím, jedna dcera navíc, 3 lovci, neboli děti, oni do konce kola vyrostou, 2 energie a mrožovina. Tak. Potom domácí zvířata, ten sop mi zařídí jedno dítě, akce stařešinu, pořád nemám železo. Aha, já jsem ještě nehrál tady za ty, takže ještě se vracím a napravuju to. To bylo tady za ty nahoře. Nic. Tak to bylo velmi úspěšný a zabíjí mě 3-6, takže 2 umřou. Aha, takže tak tam to asi brzo chcípne. A já to železo nedostanu prostě. A dole 4. Tam stačí 1 úspěch. 1 úspěch, 2 úspěch dobrý, 3-6 zabíjí, 1 umře, 1 se narodí, takže nic. Energii mám maximum, takže taky nic. No, no takže to můžu jít rovnou na další událost. Muslimové ovládají Středomoří. Za narvala a moře a mrože získáte v tomto kole železo místo mrožoviny. Super. Jestli mi ho nezabijou. Oni mi ho zabijou, severní jde pryč. A on je nejslabší. Není, tady ten pižmoň. Dobrý, dobrý, dobrý. Takže, ale jde pryč moje oblíbená 5. 4. Tam nikdo není. Ha, ha. A v severu se děje. Alkoun zase přilítá, vyměňuje tady pižmoně. A to je všechno, ale tady něco mi přivezli. Dovezený meč. Já ale udělám zásadní věc. Já si to totiž koupím za 2 mrožoviny. A teďka mám 3 věci v ruce a hned to zahodím. Ale tady za to, že je to dovezený, dostanu 1 železo. Takže aspoň takhle jsem viděl to železo. Dejte mi železo, tak se mi bude hodit. No a můžu tady zase řešit tohleto. Takže já přidám si sem toho válečníka, hned ho změním na matronu. Takže bude žlutý. Kolik je tady ještě událostí? Ještě dost. Tak to asi zatím bude stačit. Nebo
nebo že bych si dal ještě utratím jednoho, šoupnu sem toho šamana. Není to zbytečný? No tak může se to hodit, tady v rybolovu pomáhá. Zase jich mám míň, nebude decimace třeba. Takže já můžu teďka jít lovit kam chci. Já jsem doma dole. Tady to by mi dalo železo. Ale musel bych zaplatit energii. To by mi asi nevadilo. Takže já tam půjdu lovit. Dva úspěchy to chce. Teď zase dělám nějakou blbost. To mi vůbec nic nedává pořádně. Já jsem chtěl jít tady na toho. Ten mi dá místo mrožoviny železo. Takhle to udělám. Jo. To asi bude stačit. Ještě bych mohl někoho poslat. O řeplavce mám tamhle, aby pomohl. Jenže on tam jinak umře, ten sám, co tam je. A tak tam umře. Ten tam byl stejně jenom kvůli tomu železu. Takže tady hážu 4 a jeden úspěch už mám. Takže dva úspěchy, 3 zabíjí, 1 mi umřel, ale jinak to byl úspěch. Takže vracím se, dcera navíc, 3 děti, 2 energie a 1 železo, protože to říkala událost, že narval dává železo tentokrát. Narval a mrož. Mrože tady nevidím. Tuleň obecný, tuleň vousatý. Ale mrož nikde. A tuleň kroužkovaný. Tak, ale teďka. Domácí zvířata, to mi jde. Ne, nic, žádný domácí zvířata. Tady ty ještě hrajou. Jsou tam tak odstřižený. Ten nahoře má úspěch. A jenže je jenom jeden, jo. Takže nic. Ale ani ho nic nezabilo, tak tam může klidně bejt. A tady dole jsou 4. Potřebuje 1 úspěch. Ježiši Maria, co to tam vyvádějí. 3-6 zabíjí, žádný úspěch. 1, 2, 3. 3 umřou. Je, oni tam spáchali sebevraždu. Se upičejí potom nahoře. No nic. Tak jdeme na ty zvířata. Tak jedno dítě. Zasoba. A teďka tady si jdu vykládat akce stařešinu. Můžu vyložit. Řemeslník mám dokonce 2. Což možná dokonce potřebuji, když potřebuji vyložit 2 věci na jednou. Každý může dělat, myslím, 1 věc jenom vždycky. Takže já platím železo. Vykládám zpevněný luk. Pomáhá na suchu lovení. 3, 1. A v případě zvířat, což tam nebude, můžu přehodit 3. A potom vykládám dřevěné mapy. To mi chrání mořeplavce a na jedné chladné kartě můžu lovit jako na teplý. Takže jsou tam lepší úspěchy. No a další událost. Neštovice. Takže nemoce, to se mě netýká, ale 2 náhodně vylosovaný umřou, sakra. 3, 4. 3 a Matrona chudák. No to není dobrý. Matronu jsem tam mohl nějak nechat, snad ne. A 10 plus decimace. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ne, o jednoho mi to nevyšlo. Ne. Takže 5 jich musím zabít. 2, 4, 5 jich zabiju. Potom musím odstranit matronu. A to je všechno. V tomhle případě. A já tady si můžu koupit nějakou dovezený hrnec. Ztráty způsobené decimací za okrouhle tedolu. To mě nevytrhne. Takže to nechci.
a můžu jít na přidělování. No, já musím udělat. A teďka to bude blbý, no. Musím dělat tohle. Potom z toho musím dělat matrónu ze stopaře. No, teďka mám tady dva lovce, no. Tak já nemám válečního náčelníka matrónu, takže si musíme hodit, v jaký řadě se bude lovit. 4, takže v té, kde nejsem doma, nahoře. Což mi asi je jedno. Já musím někam získat lidi. Ten narval by se mi líbil, ale potřebuje dva úspěchy a tady s tím to teda nevím. Takže já půjdu někam, kde to bude na jistotu. S dcerou, tak já půjdu třeba sem. Alkoun mi dá jednoho lovce. No, co, kde by to bylo ještě nějak lepší? Asi nikde, no. Tady je to lepší, no. Tak já půjdu sem, tady mi to dá lovce na energii. Tak takhle, no, tenhle nepůjde nikam, nebo jako s náma jde, ale je tam k ničemu. Takže to byl úspěch. Dcera přišla, lovec přišel nový a energie. A teďka hážu tady nahoře, tam může maximálně umřít. 5, nic se nestalo a dole, to je 1 nebo 2? 2, dobrý úspěch, takže tady se zase rozmnožuje. A dostanu 4 energie, jsou tady jenom 2. Tak domácí zvířata mi narodí dítě. No, to je asi tak všechno. Takže další událost. Husté letní mlhy. Tak za každý zvíře, co tady mám, což je jedno, musím zaplatit energii. To je v pohodě. Na jihu přichází nová věc a je to norský losý pes. Tady je nejnižší kovadlina s 5. A decimace, ale já mám náčelníka, takže to neplatí. A ochlazuje se. Takže pes jde rovnou do zimy. Narval se tady ještě drží pořád. S číslem 3, to je nejnižší, to už by tady ho mělo něco vyhnat. No. Tak, přidělení lovců. Poslední událost. Potřebuji 3 matrony. Když já si teďka dám tam 3 matrony, přijde nějaká decimace, i když ona asi nepřijde, když já mám tak málo lidí. Dobře, takže já potřebuji rozhodně... Potřebuju, nebo nepotřebuju, asi nepotřebuju, já půjdu asi rovnou lovit. Ne, já to udělám takhle, aby mě tady nic nepřekvapilo. Zaplatím další energii, udělám z něj matrónu, tak už mám zase ty dvě matróny, jak potřebuju, abych si mohl lovit úplně kde chci. No a teďka já potřebuji vyrobit dceru, takže někde, kde mi to dá, třeba tady zase, za jeden úspěch dcera energie, teda dítě energie a dcera automaticky u úspěchu, a pak si můžu jít kam chci. A já asi nevím, kam chci. Můžu jít, tady je to vlastně jedno. Já půjdu třeba tady na psa. Ten má jeden úspěch. Tak asi takhle, no, třeba. Takže tohle je úspěšný. Dostanu dceru, dostanu lovce a energii. Tady jsem byl díky
No, vlastně. Vlastně já můžu na dvě nedomácí řady, nebo dva nedomácí biomy. Na jeden můžu jít díky saním a na druhý díky mořeplavci. Tak tady jsem šel třeba sáněma. A tady můžu využít mapy, kde jsou mapy tady. Takže na jedné kartě chladné lovím jako na teplý, takže jedna, dva jsou úspěchy. Moc mi to nepomohlo. Co to je oštěp? Můžu s oštěpem tady něco vyrábět. Trojka je taky úspěch, to mi taky nepomůže. Dobrý, takže nic. No a tamhle ty zoufalci na Vínlandu. Tři. Zabilo je to. A tady ty na Marklandu. Dva je úspěch, pět nic. Takže tam se jeden narodil a dostal jsem 4 energie. Tak. Domácí zvířata, sob mi narodí dítě. Akce stařešinu nic nemám, takže můžu jít na poslední událost. Dlouhé zimy, malé doby ledové. Tak máme tady decimaci, když mám 12 a víc, 4, 5, 6, 7, takže ne. Ochlazuje se. Tak už tady zbývá jenom tyhle ty nový světy na teplý straně. Za každý stařešinu musím zaplatit energii. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6. Zbydou mi 2. Což mi stačí. Takže já to udělám. A ještě si můžu koupit tuhle kartu dovezená kuše. Sice mi to k ničemu není. Ale já si to koupím. Se rovnou vykládá. Doufám, že jsem si tady zbytečně... Jo, dobrý. Když je to z události, jak se to rovnou vykládá, neplatí se železo. Tak. A teďka přiděluju. A já potřebuji 3 matrony, takže zaplatím si energii a z někoho udělám matronu, třeba z toho mořeplavce, to je úplně jedno, ale že mám 3. Dobrý. No a teďka přidělím si lovce někam, to je už úplně jedno. No, vlastně úplně jedno to není, co se týká bodů. Já bych potřeboval vydělat co nejvíc lidí, co ještě tady u toho narvala. Nebo tady u kosatky. A půjdu na kosatku, ať je sranda. Ještě i s dcerou, ta se počítá taky potom za bod. 3 úspěchy tam potřebuju. A je to lov na moři, můžu přehodit 3, 4. A lov na moři, nic. Takže 4, jeden automatický úspěch. Ještě ke všemu tam potřebuji jedničky. Ne, nepotřebuji. Já mám dřevěný mapy, takže tady lovím jako na teplý straně. Takže 4 lovci se budou snažit. A jsou tam 3 úspěchy. To je úspěch. Dobře. A vraždí se tam 2, 3. To je 1, takže jeden mi umře. A jinak je to úspěšný. Tak, ale 4 stejný jsem nehodil, abych to vylovil. To už bych chtěl moc. Takže dcera se rozmnožila a já jsem dostal 5 dětí a 3 energie. Tak, tady si můžu hodit těma 3 uvězněnýma, co se tam teďka rozšoupli trošku. Jeden úspěch, ten mi stačí, 6 vraždí, takže umře a narodí se. A tady ty 4 si teda vemu. No, potom domácí zvíře mi tady vyrobí ještě dítě. Z posledních sil akce stařešinu nic a je konec hry a vyhrál jsem. Protože na konci hry mám 3 matrony. Potom se myslím počítají body a ty se počítají za... trofeje, tu nemám žádnou, to bych musel někoho vylovit. Tady ty parohy by tam musely být, takovýhle. S číslem, to nemám. Ani žádná, jo tady, 3 body, tady nějak. Mapy mají dokonce 3 body.
Takže mám 3 body a potom za každého člověka i tady, který není mrtvej, co znamená i nepřidělený, jsou body. Což by mělo být teda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 bodů asi. Bych řekl, že mám. Tak dobrý. Tak teďka to bylo celkem v pohodě. Tady jsem měl pořád dostatek energie díky tomuhle. No a pak to celkem šlo, i když mě to tady občas docela zdecimovalo. Ale jinak dobrý. A všechno se přesunulo na studenou stranu, kromě tady těch dvou. Ty už by se mi tam ani nevešly. Takže v pohodě. Tak příště to zase můžu zkusit za někoho jiného, za nějakou jinou barvu.